teď. Můžem? Můžem. Tak to bude řežba. Modlete se! A ustupte! Ještě pojďme. Trochu to nechytlo do piče. Ale chytlo. Bez střílek piče. Ale chytlo! Ne! A držte se! Ne! A kolik jich ještě skončilo v potoce? Hodně, že? Ti hoří tráva. Ale most to přežil. Most ještě žije? Jo. Ty vole.